Divadlo nese jméno čáslavského rodáka, hudebního skladatele a evropské hudební celebrity své doby Jana Ladislava Dusíka, který patří k nejvýraznějším a nejzajímavějším autorům české i evropské hudby přelomu 18. a 19. století. Ačkoliv tento vynikající klavírista zemřel předčasně ve svých 52 letech, jeho život rozhodně nelze označit za nudný. Jako vyhledávaný hudebník prošel téměř celou Evropou. Jako první na světě při svých vystoupeních natočil klavír na pódiu kvůli lepší akustice bokem. Mimořádný dojem, který udělal, je nezapomenutelný. Až dosud jsme slýchali jenom neradi klavír jako koncertní nástroj. Dusíkovi ruce zcela změnily tento špatný názor. Ušlechtilý a vznešený styl tohoto umělce, jeho umění na nástroji zpívati, kterého žádný jiný nemá, měkost, jemnost a brilantnost hry, přinesla mu krátce řečeno triumf, který nemá příkladu. O výjimečné virtuozitě Jana Ladislava Dusíka nemohlo být sporu. Slyšeli jste ku příkladu někdy o hudebním nástroji, typickém zejména pro období rokoka a Biedermajeru, kterému se říkalo skleněná harmonika? Hráč s prsty navlhčenými do octové vody se lehce dotýkal okraje točících se skleněných misek a vytvářel tak zvuk ne nepodobný zpěvu andělů. Právě Dusík je dodnes považován za největšího mistra ve hře na tento pozapomenutý nástroj.